rád, hovořím vám z praxe minulosti. Zdravím vás, pánové. Zdravím, zdravím. Ahoj, Orde, rád tě vidím. Jsem rád, že jsme se zase sešli u toho. Ahoj, Orde. Mohl bys přiložit, protože ono to vyhasíná. Náš trojku, že to docela vzpomíná. A potřebujeme trošku se zařát, než rád to vyhasíná. Prostě nás vůbec zavolal, Orde. Říká to tady kolega. Jsem rád, že jste přišli, protože jdeme na výpravu. Velkou. Možná se zapíšeme i do historie. Aha, Orde, jaké jsou přesně naše plány? No. Chtěli bychom se zapsat do té historie, protože objevíme možná něco, co... Myslíš jako objevit hrobku Pechtura třetího? Cože? Tím bychom se rozhodně do historie zapsali. A to je dobrý nápad. Chci, aby to bylo legendární. A proto jste tady. Tak jo! Pojďme se vydat na toto dobrodružství. To si jako plán? Do toho s tebou! Pojďme si na to plásnout. Čau, chlapi, mně se možná z toho normálně zamotali úplně vlasy. No, koukejte na to. Podívej na ně. To já viděl. Hele, já jsem rád, že jste přišli. Stop! Tak se držíme ale tématu. Jsme tak... v Egyptě, ne v salonu. Ale proč mám? Carter, cesta z Blovice poprvé. Do pyramidy. Vidíte ty symboly? Já tam... Vidíte to? Já tam vůbec nic nevidím. Ale když to tady je přímo... No vůbec nic, vůbec nic tam není. A neměl bys to... Neměl bys to náhodou... Štěteček. No je to trošku zaprášené. Počkej, já ti počím svůj. Ale musíš mi ho vrátit. No uvidíme. Podívejte na to. Ale jak to bude zjistit? Pretoval. Ale pozor, tohle vypadá jako je střáv. Třeba by nám mohl pomoct můj překlad hieroglyfů, který jsem nedávno já osobně přeložil. A nebude to moc těžký? No ale já bych do toho šla, to by mohla být dobrá výzva tady to. To zvládne. Jdeme, pánové. Výborně. Jo, pane Pavánu! Za celý štáb děkujeme a dnes se loučíme, dámy a pánové. Děkujeme. Ty. Dobrý, to vždycky. Ty. Skvělý. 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 Skvělý, skvělý. Těšíš, že jsi to slovo dal? Na podruhý, ale nevadí. Paráda, paráda. A maličko, ty jsi dál jistě. Dej tomu něco, tak je vyrazí. Carter, vchod z Blovice poprvé. Co je, když nejde zvuk? Pane bože, co se to děje? Počkejte, zavolám do střížny. Stop. Střížna. A akce. Chlapka, stop. A akce.
Jinde. Stop, pane bože, co to je? Tady se nikdo nenaučil mluvit. Já jsem říkal, že to je zvládá. Kamera. Klapka. Carter Scarab z Dulovice po druhé. A akce. Podívejte se. Tamhle. Zase ten malý. Ale hore, jak pak malý? A jak je pohutý? Vadí vám stále mokré ruce? Bolí vás záda od umývání ešusů? Nebojí vás kus jídla v lavorech? Užijte si našeho ešušáka. Ešušák v každé chatce znamená menší práce pro vás a větší práce pro ešušáka. Pokud zavoláte do 5 minut, dostáváte 50% slevu. Volejte na číslo 723 668 277. Doporučuje to 11 z 10 skarabů. A to se vyplatí. Možná, že to všechno souvisí s tím, co hledáme. Tyk, výborně. Výborně, dobrá práce. Jo! Skvělý, skvělý, díky. Dobrá práce, díky. Ale oni nebudou tak špatný ty od reklamy. Ale. Podívejte se, tamhle v symbolu je pořezen malý lesklý brouček. Ale, Havarde, jak pak malý? Pojďme, jak je mohutnej. Mohutnej? Já jsem mohutnej, tvoje máma je mohutná. Ale brácho, tvoje máma je moje máma. No to je pořádnej zadek! Tak! Haurde, kde jsi? Proč si tak vepředu, neutíkej nám! Pojďte za mnou, pojďte za mnou! Haurde, nemusíš nám utíkat, tady ta pyramida je jedno velké bludiště! Haurde, proč tam tak stojíš, na co koukáš? Haurde, je to to, co si všichni myslíme? Pošetej mi to, ano. Ano, ten sarkofág, tam se uchovávají mrtvá těla. Haurde, počkej, nekřič, já to vím. Já vím, co chceš říct. Tam je určitě ukryta mumie. Pechtura třetího. Víš, že je bezpečné si tím přiblížit? Není, jo, proto jsi se tím kamerem, je to nebezpečné. Dobře. Tak spomstálí, to bude pozorovat, ale... Ale Haurde, podívej se, co to tady leží. Vypadá jako lektvar času. Co píšou na obalu? Bešamel. Slyšel jsi nikdy o této lásce? Nikdy jsi o ní neslyšel. Dobře, je to nebezpečné, radši to tady položím. Já se tu přiblížím. Pojď za mnou, Haurde. Stojí tam jak solný sloup. Pojď za mnou, Haurde. Dobře, zůstaneš pozdálí. My to tady vyřešíme. Naším archeologi. To je prostě neuvěřitelné, jaké štěstí nás potkalo, že jsme ten sarkofág našli již v tak brzkém čase. Co to tady je? Skarab. Mohutný brouček. A lesklý brouček. Tak to je. Děkuji a stranou.
Takže zvuk, kamera, ready, klapka, pek to do třetí po čtvrté. A akce. To je sarkofág. Ale proč je otevřený? Z toho může takový hrozný problém. Kdo ho otevřel? To jsem byl já. Kdo jste a co tu pohledáváte? O mocný Pechture třetí, my jsme pouze prostí archeologové, kteří přišli za poznáním. Vaše zvědavost nás přivedla k mému hněvu. Za svůj prohřešek. Pechture, prosím, odpusť nám. Pechture, smiluj se nad námi. Přišli jsme k úctě, své velikosti. Vaše slova mi nepřinášejí smír. Za svůj prohřešek budete potrestáni. Nechvětně bloudíte v píští minulosti. Jo! Jo! Yes! Skvělý, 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 paráda, paráda. A maskérka, kde je maskérka? Kde je maskérka? Ty už... Ona nebyla tak špatná, tak ji berem. To s tím se povedlo. A děkuji, bylo to pořád. Takže mám pořád práci. Ano, a děkuji, ano. Děkuji, děkuji. Naposled. Tak nyní teda, pokud mi dovolíte, zde představím dnešního herce, kdo hrál Havarda Cartera. A není to nikdo jiný, než Ryan Gosling! Děkujeme ti, Ryane, že jsi zastavil nám do Zubovy. My ti zavázám. A nebyla by tam nějaká ukázka ještě z jiného filmu? To bohužel mám podepsanou smlouvu a nemůžu to prozradit. Tak dobře, I'm just can. Je to on! Ale proč je otevřený? Měli zavřený, co může hrozný problém. Stop! Co to je? Pechtur nemá masku. Pechtur není oblečený. Já se hrozně omlouvám, já jsem tady nová. Pechtur mě prosím. Stop! Co se děje? Je zvuk špatně nebo? Co to je? Jo, to nemá díru na pusu, protože se nedá mluvit. Maskérka! Já se hrozně omlouvám. Zase! Padáka, prosím. Takhle to nastříhneme, už to bude fungovat. Prosím, žádný padák, prosím, prosím. Dobře, dáme... Rejžo, vyhočí! Uklidněme se, máme dost peněz, můžeme to tady natáhnout. ...k mému hněvu za svoje prohřešek.